hlavně, že je tady výheň. A já to tady budu mačkat jak někde v mačkárně. Já se to můžu přihodit. Ne, málo toho mám. To je vegeto. Ve škole pěkně. To víš, Vychrápat se. to si někdo má. Nasrat se. Vychrápat se. Něco slohnout. Co bys chtěl tak? Jo. Můj táta říkal. Uč se. A nebudeš si taky používat. Svaly, ale jenom to. A taková drahá rada to byla. Velice. Někdo to jednou bude myslet. A bude to zaplacený za to. Teda doufám. Já se na to asi